Své poslední. Tak, dobrý večer. Ahoj, ahoj. Tak, mám tady posledního účastníka Life and Business Retreat týdne. Jak za mnou vidíte, tak už je tma, natáčíme to dneska v pondělí a propracovali jsme se k poslednímu. Jindra Hrdý. Jindro, vítej. Zdravím všechny, ahoj Petře. Jindra je majitelem a ředitelem společnosti Finovo. Zabývá se dlouhodobě finančním poradenstvím. Jindro, přibliž našim divákům nějakou tvoji filozofii životní, podnikatelskou, proč klienti chtějí být s váma, proč by měl být někdo váš klient a případně spolupracovníci, co je u vás baví, proč jsou s tebou. Tak jako životní filozofii, my jsme tady mohli sedět, by nám uletělo letadlo, jako. ale vzhledem k tomu, že máme poslední večeři a poslední vůbec a nějaký chvíle strávený tady v Mrvě, tak se pokusím být věcnej. Ten důvod, vlastně, proč klienti s námi častěji spolupracují, tak je pravděpodobně, aspoň tak cítím, je lidskost. Mm-hmm. Lidskost patří mezi jako jednu z největších hodnot naší firmy a férovost. Takže super. Na tomhle se stavíme, jsme transparentní, jsme lidi pro lidi, nemluvíme na ně jazykem, kterým ostatní nerozumí. A to si myslím, že je základ našeho úspěchu. Super. Takže dá se říct, že to je i důvod, proč spolupracovníci chtějí s tebou dělat, nebo je to něco určitě taky, dalšího třeba? Že nejsme nějaký namistrovaný frajírci. Vytváříme u nás ve firmě takřka jako rodinnou atmosféru a to je jim sympatický. A zároveň kromě té atmosféry, prostředí a vůbec jako nějaký podpory, kterou vlastně se lidem ve firmě dostává, ať už je to právě třeba práce s tebou v rámci nějakého coachingu týmového nebo i další jako podporné záležitostí, tak je to taková jako podpora směrem k obchodu. To, že se snažíme jako firma vyhledávat obchodní příležitosti, vůbec jako lidi vést k obchodním příležitostem, aby prostě byli schopní podnikatelského myšlení, tak to jsou ty hlavní aspekty, který z nás dělají tu firmu tak, jak jsme na nějaký úrovni a na nějaký vlně úspěchu. Jo. Já prozradím našim divákům, že hlavní působení aktuálně máte České Budějovice, respektive jeho Český kraj. Ano. Ten jich. A plán do budoucna i pro rok 2020 je mít stabilní kancelář a stabilní tým v Praze. Takže vlastně ta osa z Jižní Čech se přesune do středních Čech Prahy, kde vlastně pak budu trávit 1-2 dny v týdnu spolu s člověkem, kterýho už teď v týmu máme a který je natolik zkušený, aby opravdu byl schopný vést další tým a starat se jako manažer o Prahu a okolí. Aha, super. Když vás bude diváci zajímat víc ke společnosti Finovo, tak já prozradím, že vy jste hodně aktivní na sociálních sítích, Facebook, Instagram, určitě i web, takže si můžou naši diváci se podívat na vás, sledovat, co děláte, jak děláte, jakým způsobem pracujete a pokud by to někoho oslovilo, tak určitě, já nevím, jestli skáče, tak určitě... Podle mě teda nejsme tak aktivní jako ty. ale ano, snažíme se o to, aby se lidi dozvěděli o našich myšlenkách, o našich vizích, kam to chceme posunout, protože věříme, že finanční poradenství je pro každého, že si kvalitního finančního poradce opravdu zaslouží každý občan a jde jenom o to, jak si ty dvě strany sednou a zároveň jako věříme v to, že dlouhodobě na tom trhu hezky. Musíme ukázat našim divákům. Diskotéka, chodí si diskotéka s pejskem? Pán měl sebou diskotéka. Ani nevím, co jsem chtěl říct, ale dlouhodobě na tom trhu prostě chceme být. Super. Dobře, Jindro, ty už dlouhodobě se na trhu pohybuješ, pracuješ na sobě. Jak jsi zmínil, já vlastně pracuju nějakou delší dobu už vlastně s tebou ta jak osobně na osobním nějakým coachingu, tak i vlastně tvůj tým prochází vzděláním u mě, rozvojem biznesovým vlastně i osobním v rámci milionového lídra.
a prozradit našim divákům, co si odvážíš tady z Marbeji, z našeho retreatu. Ježiši. A zkus to zvládnout během pár hodin, minut. abychom nebyli příliš dlouzí. Když jsme měli čas vůbec se jako zamyslet po těch seminářích s tebou a byly jako v uvozovkách dny volna, které jako dny volna vůbec nebyly, protože právě to, co jsme se dozvěděli o tebe, tak bylo třeba taky aplikovat do těch našich zajetých firem, do těch našich zajetých vůbec procesů, tak jsem se zaměřoval na ty dvě úrovně, ať už je to právě osobní život, osobní vize, životní nějaký styl, mm-hmm. tak právě práce a práce, koníčky a další prostě. Mělo to být takový ucelený obraz. Mm-hmm. Je strašně náročný něco takového vytvořit prostě, na to mi nestačí ani ty 2-3 dny v vozovkách mm-hmm. toho volna, mm-hmm. ale dospěl jsem k tomu, že to úplně nejstěžejnější je čas. Čas, který, a čas jako obecně, jako veličina, protože uh-huh. už jen kvůli tomu, že jsme tady ten čas měli uh-huh. sami na sebe, tak bylo možnost si uvědomit spoustu věcí, které následně jsou aplikovatelné do budoucího času. Uh-huh. Okay. Čas, který, respektive takhle, aktivity, které chci dělat, ve kterých jsem silný, a aktivity, které jako zase opravdu reálně mohou dělat někteří další, kteří jsou v tom silní, kteří se v tom můžou realizovat, tak je to zase o tom jednom, a to je, že prostě všichni máme 24 hodin za den. A jde o to, co každou tou minutou, hodinou, co jí naplníme. Takže ten čas je prostě podle mě ten asi to nejvíc, co jsem si jako uvědomil. Ono se to pak prolíná do úplně všech rovin. Pokud chci řešit role ve svém životě, tak je to o prioritách a priority jsou o čase. Pokud chci řešit to samé ve firmě a nechci mít na starost 352 aktivit, možná jich je víc. Tak, možná jich ještě o pár víc. Ano, což mimochodem i k tomuhle mi moc pomohlo to, že tady byli lidi, kteří zase měli už jiný pohled, byli už v něčem dál než já. A naopak právě to sdílení jako těch zkušeností, ne, že bychom si každý hrabali na tom svým písečku, mm-hmm. jakože tohle je moje, v tom jsem já dobrý, tak takhle to vůbec nefungovalo. Prostě sdílení informací, už dneska si dokážu představit a jsme domluvený s některýma účastníkama na pokračování opravdu jenom v těch našich jako firmách nebo mm-hmm. jeden na jednoho. Takže to, v čem jsou ostatní silní, tak zase tam si můžu vzít informace a inspirace. Jo. Takže těch aktivit, což má zase nespracovaný jeden z účastníků Milan skvěle, tak těch procesů, který jako je ve firmě, až po to, co si člověk nedokáže ani uvědomit, jak má vypadat džbán s vodou pro klienta, že tam prostě má být pomeranč a citron a led, tak to jsou prostě ty detaily, na kterýma je třeba se zamyslet a nastavit je, aby prostě to fungovalo, aby to nebylo pankářský. Takže jestli to můžu shrnout pro naše diváky, tak jedno velké uvědomění, vlastně uvědomit si veličinu času, ano. uvědomit si to, co já v daném čase dělám a jestli to, co dělám, je to moje, anebo jestli by to mohl dělat třeba někdo jiný. Ano. Možná i asi připomenout, že na to, aby třeba si ty došel k tomu zjištění, tak proto je dobrý si udělat čas třeba právě sám na sebe a přijet sem a nemít to nastavené, jako že já na to nemám čas někam na týden vyjet a jako ztratím čas života, biznesu, rodinného života, tak to asi není, že jo? Ne, právě i v rámci toho, co jsme pak měli jako v těch volných dnech, tak jsem si jako nastavil nějaký roční program, měsíční, kvartální, jako týdenní, ideálně i denní, ale to úplně nejde, ale přesně jsem si tam jako řekl, co za ten příští rok chci stihnout. Na co chci ten čas mít. Mm-hmm. A ať už je to právě vyváženost mezi tou rodinou a čas mít na rodinu jako celek, čas mít například jenom na dceru, aby zase manželka měla čas sama na sebe. A právě tam zakomponovat i ten čas pro sebe, prostě vyrazit
sám jednou, dvakrát za ten rok, stejně jako jsme vyrazili, já to beru, že jsem vyrazil sám, ale vyhovovala mi ta kombinace, kdy jsme se nějak potkali, pak jsme měli volný program, právě jsem měl jak čas sám na sebe, tak i na to vzdělání. Takže prolínat ty aktivity, kterých jsem si zase vypsal asi 20, jako věcí, které mě v životě baví, a jak je můžu jako kombinovat navzájem. Takže jako vzdělání, cestování, já, přátelství možná, takže to je prostě ideální kombinace všeho. A myslím si, že i v té práci se to snažíme takhle kombinovat, vyrazit někam na nějaký team building, mít tam právě nějaký zážitek, mít tam dobrý jídlo, mít tam prostě, tam moc jako čas na sebe nezbývá, protože většinou se nějakým svým vzájemně věnujem, takže je to maličko jiný styl toho tý akce. Takže, dobře. Ano. Super. A ještě mě tam zaujalo, jak jsi říkal, že je důležitý si uvědomit, vlastně, že člověk musí mít ve firmě nastavený systémy, procesy a že jako vlastně ono se to tím punk způsobem dá taky dělat. Dokonce možná část lidí takhle jede vlastně nevědomě, asi to ani nenazývají, kdy mají pocit, že jsme rodinná firma, tak vlastně my tam nepotřebujeme žádná pravidla, žádné systémy, žádné, řekněme, kopírovatelné věci, ale to jsme se bavili, že to není asi úplně cesta dopředu. Určitě to není cesta, aby ta firma a ty lidi v ní mohli růst. Jo. To prostě nejde. Musí to fungovat, aby každý věděl, co má dělat teď, co mají dělat za 3 roky, co máme dělat jako firma prostě za 5 let, kam to vůbec jako směřujeme. A myslím si, že i lidi si váží toho, že ve spoustu věcech jako rozhodujeme společně, že jsou vpuštěny do těch právě neúplně standardních záležitostí. Většinou je to, že poradce prostě řeší klienty, manažer řeší ty poradce, to je tečka prostě. My to jakoby opravdu kombinujeme, že prostě ty lidi zapojujeme i do toho řízení firmy. Takže tak. Super. Tak, dámy a pánové, bylo to poslední video. Proto je taky nejdelší. Jsem se tě ptal, jestli to bude mít maximálně 5 minut. Indra se bál, že nebude mít co říct, tak já věřím, že jste získali další informace, inspiraci pro sebe. Pokud vás zajímá víc, co Indra a jeho tým dělají, tak sledujte Finovo. Já moc děkuju, že jste s námi byli. Je to poslední video, vlastně poslední účastník Jindr Hrdý. Jindro, díky moc. Díky, Petře. Ať se daří. Díky za celý týden. Skvělý. Ahoj.